Na Krnovsku Mikuláš naděloval sladké odměny hodným dětem. Příchod svatého Mikuláše vždy datován na 5. prosince. Je to tradiční svátek, který se slaví po celé České republice. Typickým rysem je tradiční Mikuláš, čert a anděl. Tříčlenná skupinka navštěvovala i rodiny na Krnovsku, Albrechticku a Osoblažsku. Přinášela jim štěstí, zdraví a lásku. Vypravili jsme se, aby jsme postrašili a taky zjistili, jak vlastně se chovají a jestli jsou hodné na rodiče. Hlavně zlobivé děti už jsem pobrala, ale jinak ty hodné pěkně vykládali básničky a písničky, no. My jsme šli na procházku, taky ani nám mi nadělí dárecky do puncu. V dnešní době se děti ani čertů nebáli. Většinou jim zaspívali vánoční koledu nebo odříkali básničku. Mně se líbí moc, byla jsem hodná. Tak my jsme si šli na procházku po městě, šli jsme trochu tak ze srandy vystrašit děti a aby nám naplnil Mikuláš doma punčochu. Spousta rodičů si myslí, že návštěva čerta bude poučným pro jejich děti. No já jsem ráda, já doufám, že nám to pomůže k tomu, aby se moje Tereska zlepšila. A aby byla hodnější a když to tak na děti platí, samozřejmě v nějaké rozumné míře, tak proč ne? O, naše děti dneska nenavštívil, my jsme jenom potkali někoho po cestě, no. Ne, ten naděluje přes noc, za okno. Svátek svatého Mikuláše jsme radostně oslavili a zanedlouho nás čekají kouzelné Vánoce. Za televizi STA Radek Vráblík, Krnovsko.